Čau čau lidi, tady je DJ Kokoj, máme tu můj let's play na Euro Truck Simulator 2. Myslím, ale zjistil jsem, že mu to točit asi jenom 20 minutová videa. Myslím, že to je maximum. Čili hodlám dneska točit jen 14 minut. No tak, doufám, že to přežijeme. Vemu si tady tu zakázku a vrhneme se na to. Jsem to já. Jo, a je tu Nejkel, který má bez taku sebe svoji ségru. Cože? No, že máš zase u sebe svoji ségru, ne? No, takže... Akorát jsem si musel zapojit volan, víš, jak jsem tě nevnímal. Jo. No, takže já už teďkom jedu tu zakázku. Mám tady zase svůj půjčený volant. Nebo půjčený volant. Tak, a jedem. Takže jedeme to z Brna do Prahy. Můžu točit jenom 14 minut, nebo teda 15 bych mohl. Takže doufám, že že to přežijete, když to dohraju off screen. A tu zakázku vždycky rozdělám. Ale nebojte se, nebojte se, hned jak to půjde, tak já si koupím na YouTube to, aby se mohl natáčet jak dlouho chci. Kolik to vlastně stojí? Já nevím, ale koupím si to pro vás, aby jsme mohli točit dlouhé zakázky. Pardon. Až to třeba později. To prostě, já jsem si teďkom stáhnul nový prohlížeč, který je podle Nejkela dobrý. A tak. Takže teďko mi to ukazuje, že se mi to má restartovat později. Jsem si to dal. Já to asi... Kulak. Sakra. Tak já to asi resetuju po tom, co dotočím tohleto video. Pak zítra bych ho dal na YouTube. Vlastně, no vám to bude vlastně jedno, to vám říkat nemusím. No, s Nejklem jsme chtěli točit Minecraft, jenomže bohužel celou naší emeraldovou vesnici nám blbí, skurvení, dementní, admini, setli, CZSK Craft, na ten už nevlezu. Jestli na to někdo z CZSK Craftu bude koukat a dá mi klidně, tak ať mi klidně kvůli tomu dá dislike. Ale já říkám, že ten server je úplně na hovno. A admin, prostě nevím, proč nám to zrušil. A jsou to blbci všichni. Jako my tam máme emeraldový domy, půlku našich zásob a on to setne, že? Vlastně já jsem tam měl všechno už. Jediné, co mi zbylo, byly 2 staky ruditu. A z toho si rozhodně dům postavím. Takže jako CZSK Craft už nemůžu nikdy propagovat a nikdy jsem ho ani snad nepropagoval. Euro Truck Simulator to je taková hra na odreagování, takže proto ji teď hraju. Aby jsem se tak trochu přiznal. Takže jako mám už tady 4000, pak si půjčím na kamion. Takže snad ujedeme co nejvíc kilometrů, pak to budu bohužel muset ukončit. Ale nebojte se, v příštím díle to dohrajeme. Budou to asi na více partů. Máme nový e-mail, vlastně 2. Ano, hned si tady, no půjčíme si až potom, až dojdeme tady tu zakázku. Což bude v druhém partu asi. A já si tady odbočím takhle. Tak najdeme na D1. Myslím, že to je D1. Tak, hezky. Kdybyste nevěděli, tak proč měl Nejkel nevnímal, tak to bylo, že si zapojoval svůj volant. Asi taky šel hrát Euro Truck Simulator, jak to tak já vidím. Prostě bomba lidi. Jo, to je prostě nejlepší hra, jak říká. Myslím, že to tak já říkal. No. Když jste naštvaný, tak když si zapnete Eurotracky, prostě dáte si pití a jedete tak se v klidu už. Jo, prostě jak jsem říkal, ty admini prostě mi tam setli celý, tak jsem se naštval. Tam setli pryč. A teď jsem si zapnul Euro a už jsem úplně v pohodě. Prostě to je relaxační hra. Já to nemyslím. Já už ani kašlu na debilní adminy. Jo. A hlavně si prosím tě vypni zvuky, ať nejsi v tom videu slyšet ty hlavně. Jo. Už na tom pracuju. No tak to jsem rád. Já už jedu zakázku, mám ještě 11... Ne. Já neumím počítat. Jo, mám ještě 8 minut.
Takže za 8 minut něco ujedeme, to víte všichni. No, V druhém partu, já to možná dohraju off-screen, koupím kamion. A druhý part bude jiná zakázka už s vlastním kamionem. Kdybyste chtěli vědět, jaký mám volant, tak je to volant neznámého původu. Už je hrozně starý a myslím, že by se ani stejně neprodával, kdybyste ho chtěli. Protože ten je tak starý, že myslím, že byl ještě na PS1, možná, že snad ještě bylo, ale vím, že byl jeden z prvních na PS2. Myslím PlayStation, tím PS. Byste si nemysleli, že to je PSPčko? Tak když na PSPčko. Takový malý PSPčko, ne? Tak je Vždyť tam by to ani nešlo, tam by to ani nešlo připojit. To by ani neviděl nikdo to obrazovku. Vždyť jo. Já teďkom hraju Eura a mám to tak nastavený, že mám volant na takovým malým stolečku před sebou, na stole mám mikrofon a řídím. Vypni si ty zvuky. Já počkej. Já nechci, aby byl slyšet ve videu jenom on. A to jo, protože si říkal, že nějaký nový účet, protože tam mi začal něco blbnout domů. Takže teďkom, omlouvám se za Nejkela. Takže teďkom Jo? jedeme, ještě to, tak tady tu zakázku vám říkám, že podle mě stihneme i dojet, podle mě celou. Tak já si to tady frčím 118, že jo? Kolik máš kiláků? Kdybyste chtěli vědět, proč to tak mám, tak vám říkám, že mám mod, aby jsem to neměl omezený. Vím, není to profesionální, ale tak budete mít aspoň lepší hodnocení. A já mám zjednodušenou automatickou oka. Já vím, že to není profesionální, ale až dostanu nový volant, což bude v červnu, tak budu mít sekvenční řadičku. A bude to fakt dobrý volant, je to od Logitechu, čili nejlepší značka na volanty. Podle mého teda. Takže jako dobrý. Tak já nevím, co s tím zase. Asi to máš zalagovaný, hochu. Ne, já už vím proč. Proč? Taky vole. Já místo volantu připojil kabel od mobilu. Prosím tě, Takže jo. hej, stlum si To mikrák. jako... Stlum si trochu mikrák, protože to je fakt hrozný. Stačí? Jo. Tak. Vidíte, jak já tady hezky křižuju dálnice a ještě jsme nic nenabourali. To je u mě divné. A pak minus 60%. Já jsem včera jsem měl bourací derby. Já se rozjedu, ten přede mnou zabrzdí. Já jsem začal brzdit, jenomže jako by to nešlo prostě v tu chvíli zabrzdit, on mi to nedobrzdilo, bůh. Na další červený to samý a na další červený jsem to vzal radši oklikou. Myslím, že tady natankuju. Počkat. No. Už mi to fachá. Dobrá. No tak dobrý no. Teď mi zase nefachá navigace. Takže nebudu natankovat, bohužel. A to je jenom kvůli jednomu prostému důvodu, že mi benzín vystačí. I když by mi to zaplatil zaměstnavatel, mě to tam nebaví u toho státu té pumpy. A prostě on si to pak zařídí sám. Myslím, že bude pršet. Ani nevím, co to vezu. Mouku vezu. Lukáši, teď bych radši neměl nabourat, nebo udělám někomu Vánoce. Víš proč? Vezu mouku. To říkám, no. Počkej, kam to já vůbec vezu? Praha. To vezmu do Prahy, no. Počkej, proč mám tady odbočovat? Po D1 se má jet dál, ne? Tak asi ne. Tak jsem si to asi, dámy a pánové, spletl, asi to je jiná dálnice, než jsem si myslel, ale z Brna do Prahy přece. Jaha, už vím proč, my jedeme do těch dolů přece. Brna do Prahy je to přece D3, ne? Z Brna do Prahy je D1. Jo, Brna do Prahy, aha, slyšel úplně něco jiného. To má být D1, ne? No teď jo, z Brna do Prahy je D1. Tak počkej. Buď co blbý a je tam D5, nebo co dvorce je tam D1. A měla by tam být D1, ne? No jednička tam je, no. Co ti tady asi celou dobu říkám. Tak
takový debilové ještě nejsme, aby jsme nepoznali dálnice. Takže já teďkom, víte proč, já vlastně, je divný, že mouku vezeme do dolů. To je mi vážně divný. No já vím, proč to není divný. No proč? Oni třeba potřebují více, jak to kopají, tak aby je od těch rukou jako nebylo o to. Takže si to dají ty ruce do té mouky, aby jako to. To je fakt, no. A nebo kvůli vaření. Nebo si chtěl udělat Vánoce. Již já zase přesáhnu povolenou rychlost. Tak já jdu. Vez ty, nebo zmrzlinu. Co mám vést? Nevím. Síry nebo zmrzlinu? Easy. Síry? Jo, vlastně, já jsem tě rozuměl easy. Dej si síry. Jo. Sídám. Točka. Tak, lepší. Hej, ale ty si pak ten mikrofon taky kup, protože bude to mnohem lepší, bude to čistější hlavně. No to si koupím, jako. No nepočítej, že já si nic kupovat nebudu, si kupuju, jo. Teď jo, tady ten mikrofon je dobrý, já ho mám tady taky a je dobrý, vlastně to víš sám. A teď mě je divný, kam to já vůbec jedu, teď já nejsem u Prahy. Já jsem si teď docela oblíbil ty Mercedesy. A Many. Já mám taky rád, no, ale já mám teďkom spíš, mám nejradši teďkom Duffy a ty Mercedesy. No, teď jo, jsem říkal, že mám hrozně rád teď Mercedes. Taky, hej, mě to normálně hnalo přes nějakou úplně jinou dálnici do Prahy. Úplně přes nějakou, ale fakt jinou. Prostě, vypni si zvuky. Co? Vypni si zvuky. Já nemám vypni. Já taky. Tak jeď ale. Tak a jedem. Já nevím, já už taky jedu. Tak, už jenom 3 kilometry. Centrum. Praha centrum, aha. Ne, to něčeho narazil, sakra. Jasný, objevil jsem město Praha. Tak já mám sídliště v Brně, že jo? Sakra. Takže to, dámy a pánové, tuto zakázku ukončíme, tento let's play dnešní a doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, like, odběr, koment po případě, kdybyste chtěli něco zlepšit či zhoršit. Děkuji za zhlédnutí, každopádně a těšte se na další video. Čus!